Ahoj, já jsem Petr Feršman z Lotivery. Ahoj, já jsem Honza Notný z LG Forest. A dneska budeme pokračovat v díle s Domotron a Heidi a budeme si povídat o té technické stránce věci. A povídáme si s Alexem Januškem a Martinem Koperníkem. A doufám, že s námi vydržíte. Ten zvuk bude hrozný. Nás to moc mrzí. Další díl, zase Alex, zase Martin a tentokrát bychom se chtěli bavit víc o technice, takže mě by zajímalo vlastně, v čem to programujete, co tam je za hardware a podobně, co používáte v cloudu, povídej. Bylo mi povedané, že mám hovoriť hlasnější, takže keď to bude moc neprirodzené, tak mi kričte, jo? A necháme Alexa rozprávat. No nám se to trošku tým spojeným jako preproduktovalo, protože vlastně oni sú dva produkty a teraz bude vlastne tretí a budú určité spojovania týchto produktov. Hardware úplne stejný ako Domotron, úplne stejné Heidi, tak je postavené na tekáckom Foxtrote. To sme mali už rozhovor s tekem. To znamená, to je za nás skvelý hardware, my s ním pracujeme dlhé roky, nelen v rámci Heidi, možno nelen v rámci Domotronu, ale aj v iných produktoch. Takže tam tá voľba bola úplne jasná. Akorát podobne ako chlapi z Domotronu, tak jsme si vraveli, že problém je v tom, že to nikto nechce programovat, že to poznáš, že keď si chcel programovat Foxtrot, tak jsme přišli k nějakému závěru a povedali jsme si, tak spravíme zase systém, který je standardizovaný. Išli jsme trošku jináč jako chlapi z Domotronu do toho. My jsme tím, že jsme softwarová společnost, tak jsme tu velkou část dali do softwaru, který je ta Linuxová mašinka nad tým, to dojdem. A vo Foxtrotě je standardizovaný software, který je parametrizovateľný a tak ďalej. Tomu sa asi vyjadrovať nebudem, princíp je stejný, tam je to proste jeden software, ktorý sa dáva do tých jednotlivých ústredí a tak ďalej a tak ďalej. A nad tým máme aktuálne, my tomu hovoríme Raspberry, pretože my vlastne ten prototyp je na Raspberry, a beží to na Linuxu, akorát v Dockeru a programujeme to v .NET Core. A funguje to tak, že vlastne Foxtrot a to Raspberry, alebo ten počítač, na ktorom je ten Linux, sú spojení jedným Ethernetom. To je vlastně jediná. Tak i plánuje mít modul, který to bude mít dohromady. Tak to možná si smíříte k tomu, ne? Že to pak bude. Teoreticky ano, tím, že to na Linuxe, tak čistě teoreticky dvojková ústředna a Foxtrotu. Nevím, či to není tajné, ale dvojková Foxtrot. Ne, už nám o tom říkali. Už to ví celý svět, tak teoreticky by to šlo. Neskoumali jsme to ještě, a samozřejmě nás to napadlo. No a vlastně to je spojené jako priame. On ten Foxtrot komunikuje, my s ním komunikujeme po UDPčku, je tam nějaký appsnet a čítáme z něho stavy plus události nám to vyhazuje do této mašinky a ta mašinka, to Raspberry, robí to, že jednak tu komunikaci otočí opačně a zabezpečeně do cloudu a jednak jsou tam nějaké funkce, které umožňují tomu technikovi ten systém parametrizovat. To je věcou toho Heidi aktuálného. Domotronní myšlenka je vlastně stejná, akorát, že chlapi to dali do toho Foxtrotu, což teda určitým způsobem unikátna záležitost, velmi těžká, složitá. A teraz je to máte v tom PLCčku? Tam je celý v PLCčku. A to se pořád bavíme o tom produktu pro novostavby. Samozřejmě. My jsme byli lenivější. To jste si teda dali? No, to si tak. My jsme byli lenivější, línejší, takže my jsme si to rozdělili na dvě části. Samozřejmě, keď jsme začínali před rokem a půl programovat, tak ta idea byla úplně identická. Jakože to bude vo Foxtrotě a nad tím se postaví nějaká vrstva, která bude cloudová. Ale to jsme relativně rychle zahodili a dali jsme tam mezi to právě tu Linuxovou mašinu. Ale teraz je cesta právě toho spojování, takže on z tohto vznikne jako jeden společný produkt, který bude někde na polceste mezi tím. No a nad tím celým je Azureovský cloud, jako mikroservisy, celé je to izolované, takže ta cesta je kompletně zabezpečená. A k tomu se vlastně zvrchu připojí klientské aplikace. Hele, a ten vlastně ten Foxtrot, když mě mačnu vypínáč, on to přijme, tak on nesepne, on to pošle vám a vy sepnete a pošlete zpátky tu ne, operaci. Ne, ono to po sběrnici doletí do Foxtrotu, no. A Foxtrot to otočí na tu akci, kterou vykoná. To vyřeší Foxtrot. Jo, OK. Takže po sběrnici zpět. To znamená, že tato autonomná funkcionalita aktuálně, budoucnost je ještě otvorená, ale aktuálně Tato funkcionalita je čistě autonomná, to znamená, keby mi to Raspberry umrelo, já hovorím Raspberry, ono to nebude Raspberry, ale to je jedno, čo to bude,
tak jako náhle umře, tak ten barák je plně funkční dalej. Není podstatný. Jo, to znamená, vy vládáte vlastně jako veškerý ty parametry, když já něco změním v tom nastavení, tak to zapisujete do toho PLCčka. V podstatě na třech místech to dneska aktuálně je, protože jednak ten technik má možnost parametrizovat ten dom, ale ten uživatel. A ten uživatel to řeší v cloudu. Že to nastavení se jednak zaloguje v cloudu, zároveň se to zaloguje jako keby, a budem prostě jednoduše hovorit Raspberry, na tom Raspberry, a zároveň se to ukládá v tom Foxtrotu. To znamená, vždy dokážeme jednu z těch škatulek vyměnit a ono si to jako sosně nahrává. Ale a to, když teda já tam, že to PLCčko se programuje v nějakých těch jazycích pro to, to vy teda vlastně jako napíšete, složíte ten kus kódu, který tam zapíšete? Takže když změní tu parametrizaci, tak přepíšete ten kód? Ne, ta myšlenka je. Aktuálně je to prostě software, který není zahltěný nějakou externou funkcionalitou a jsou tam prostě jednoducho polia, je to nějak napísané tak, aby se to dalo. Jo, takže vlastně tam někam zapíšete jako index akce, kterou to má provést tenhle vypínač. V tom Raspberry je aplikačka písaná v Reactu, plus je tam jako keby nějaká služba v C#, která komunikuje a zapisuje to nastavené do toho Foxtrotu. S tím, že ten technik vlastně cez normální webovku je to jako plný React, takže cez webovku to celé vyklika, nastaví a je to daleko jednoduše. A sorry, ta otázka na konci byla s tím Foxtrotem, to nevím, tak pojďme dalej. A na ten cloud z toho domu míří i nějaké jako statistiky? A... Ano. Tak jako myšlenka byla, že vlastně jsme si zrobili tři vrstvy. Už vím, co jsem chtěl tu myšlenku. Ty, jako v tom domotroní kódu je to jako keby daleko obsiahlejšie a tu je to jako v menšom. No? Čiže my tím, že jsme tu část té konfigurácie dali do toho Raspberry, tak jsme ulehčili tomu Foxtrotu a ten Foxtrot jako zvládne trochu viac. A to je jako určitě know-how, který v domotroně není, na druhé straně tam je jiné know-how a to je jako ta smysl toho spojovaně. Ten Foxtrot má jako hodně omezení, že člověk přidá pár jako aktorů, desítek a už najednou začíná narážet na limity. Teda jako. Tak on má svůj... Když to ten Raspberry má vlastně hrozně paměti, ano. Disku a všechno tam. Ale vrajím, to nemusí být Raspberry, to může být úplně jiná mašina. Vlastně, tak tam je asi důležité, že to je Linux, ve kterém něco běží. Jak jsme měli rozhovor o UniPi, tak to je vlastně to samé, jenom jako lepší zařízení než je Raspberry, jako hardware. Ano. Čistě teoreticky to může být zrovna. Samozřejmě pozdravujeme. Vidíte, co zvolíte. No. Já bych jenom doplnil, že možná proč je i tahle pro nás důležitá, že ta architektura je trošku jiná, protože pro nás je důležité to posunout ještě dál. Abychom de facto, teď se na mě lidi v teku nenaštou, já už jsem jim to říkal, abychom ten Foxtrot nepotřebovali. A to proto, protože jsme se tady bavili minule o nějakém jako novém produktu, kde samozřejmě jakoby super jako hardware, který já si myslím, že my budeme navěky používat pro novostavby, protože má své jako super výhody, už ten automat sám o sobě, ta sběrnice, kterou mají patentovanou, je unikátní, opravdu unikátní proti celému KNXu, prostě ho strčí do kapsy a tak dále. Takže prostě tam je jakoby jasná přidaná hodnota. Na druhou stranu my musíme jakoby mít v dohledné době produkt, který bude pro Bass Market, který není o žádným PLCčku a jakoby to je, že komplikace tam jakoby řeší něco s nějakým průmyslovým automatem, to tam vůbec jako nesedí do toho příběhu nějaký gadgetu a nějaké centrály, která ovládá gadgety. Takže prostě proto tam musí být nějaký jakoby armový stroj, který už to jako řeší celé, na komplet. No, takže to je možná jakoby trošku jako otvíráme teď tu pokličku, jako říkáme. Ono asi ani není potřeba mít u toho zařízení takovou životnost, že jo? U toho Foxtrotu potřeba, aby to fungovalo za 20 let, když si koupím nějakou krabičku, tak ji prostě vyměním za 5 let, protože to bude krabička za pár tisíc, když to řeknu jako zjednodušeně. Protože morálně bude rychleji zastaralejší, než přestane fungovat, jo? To je prostě běžný jako produktový inovační cyklus jakoby na tom mass marketu, že jo, jak telefony si vemte, jako to netrvá, že byste telefon chtěli mít 5 let, jako i když vydrží. Já bych teda chtěl mít telefon 5 let, takže se mi to nepovedlo. Jasně, on vydrží, ale už jsou jakoby nové funkce, už chcete jakoby něco nového, takže prostě v tom smart homeu, kde to bylo před 5 lety, jo, to nebylo vůbec nic, takže. Mě by ještě zajímalo ta věc, jako vlastně, takže dokonce ty základní funkce se dělají teda v tom Foxtrotu, v tom Raspberry teda máte jako další části. Jak řešíte, jako, já nevím, aby to fungovalo, když nemám internet a podobné věci? Jako? Já ještě, možná prepáč, já jsem ti neodpověděl na tu jednu otázku. Na ty statistiky. My, když jsme to jako skládali, tak jsme přesně uvažovali nad tím, že on ten zákazník dneska dostane nějakou dávku funkcí a tím, že to tam už jako má, tak jak to jako nastavit, aby jedného dňa dostal nové funkcie. A statistiky byl příklad, to jsme tam jako dali schválně, protože tam nějaká mikroservisa, která z toho baráku stále dostává ty informace, ukládá si jich do Monga, a spočítá statistiky, takže ten uživatel vlastně má relativně rychlé data
a takým to způsobem, tak jsme přemýšleli, že vlastně v tom cloudě je ten mozok a tak dále. A to je vlastně to, co je v tom novém produktě chceme určitě využívat, protože to, že si koupíš ústřední a teraz, já nevím, za půl roka, tak jako možno za rok budeš mít nějaké nové funkce, jako to je jako ten proto ty cloudové věci. K tomu internetu. A, no, keď usekneme kábel a nemám internet, no tak to Raspberry má i riadiací jako funkce. To znamená, že Foxtrot beží tu absolutně nejzásadnější věc, jako je topení, světla, zásuvky, všechno to, jako toto zautomatizuje. A v tom Raspberry jsou nějak, zase hovoríme Raspberry, bude něco jiné, jsou funkce, které jako jsou už pridané. To znamená, že keď useknem kábel tak, že nemám internet, tak se k tomu baráku jako nedostanem. A ten barák je zabezpečený, beží stabilně, plus má tam i ty pridané funkce, dopočítává věci a tak dále a tak dále. Keď useknem druhý kábel mezi tím Raspberrym a mezi tím Foxtrotom, ten barák nadalej funguje, možno nemá ty jako bombastické funkce, které tam má, ale funguje normálně bez problémů ďalej. To je ten kabelový biznis, to je jako keď tohle. Ale jako paralela do toho biznisu krabičkového, masmarketového, ten zákazník taky očekává, že si bude umět jako zapnout světlo, když mu vypadne internet. To je jako samozřejmě jako povinná jízda, jo? To nemůže být, že to teď bude totálně závislé na připojení k internetu. Ale samozřejmě jisté pokročilé funkce už teď zákazníci akceptují, že jsou závislé na připojení k internetu. Teď jako by dobrý příklad, jeden za všechny, hlasové ovládání domácnosti máme integrované, máme amazonskou Alexu integrovanou. Každý chápe, že to jakoby bez cloudu jako nemůže fungovat, že ten voice recognition probíhá v cloudu na amazonských serverech. Takže jako pokročilé analytiky a tak dále. Takže jako nějaké funkce bazální musí být splněny. V tom produktovém biznisu už to bude dáno samotnými těmi produkty, protože oni nějak jakoby každý to řeší. Nějakou základní funkcionalitu má a ta rozšířená funkcionalita přichází s tím připojením toho cloudové služby. Hele, a to plánujete teda, jako, když tam budu mít tu cloudovou službu, takže když se koupím to zařízení, tak ještě musím platit měsíční poplatek za tu cloudovou službu. Jako to má třeba Energomonitor. Určitě tam bude nějaký freemium model. Jo, okay. Jakoby, že něco bude v ceně produktu, když nebudeš platit, prostě budeš mít nějakou funkcionalitu a když budeš něco platit měsíčně, tak jakoby budeš mít nějakou extra funkcionalitu. My i teď máme vlastně jakoby v tom káblovém Domotronu právě například hlasové ovládání stojí nějaké jednotky eur měsíčně, jo, jako prostě za to, ono už je ten cloud něco stojí, jako vůbec jako provozovat, jo, to už zákazník chápe a rozumí tomu, že za cloudovou službu jako nějak něco platí. Takže umím si představit, že tam bude nějaký poplatek na úrovni platby za Spotify nebo Netflix, prostě měsíční, který dává extra funkcionalitu tomu zákazníkovi. Může se rozhodnout, jestli ho platí, neplatí. Není to o tom, jestli mi funguje, nefunguje barák, je to o tom, jestli mám nějaké extra funkce, které od té domácí automatizace očekávám. Například, že mi to navrhuje nějaké scénáře, nějaké smart suggestions a tak dále. A to jsem se chtěl zeptat, jestli třeba z těch statistik to nějakým způsobem třeba časem dokáže říct, tak v tomhle pokoji vy obvykle nepobýváte, když tam snížíme v tuhle dobu teplotu o 2 stupně, ušetříte tady 10 000 ročně podobný záležitost. To je cíl, jako právě využívat. O tom mluvil hodně Energomonitor, ale je to vždycky realita, ještě to bude daleko. No. Martin mi zakázal jedno slovo, tak já ho nebudu používat, protože že si na něj pes, ale slovo? My tam jako míříme. No, můžeš hádat. My tam jako míříme, jako co to jako jednou tohle odvětví opravdu jako disruptuje, když to řeknu to startupisticky. Tak můžeš ho povědat, to slovo. Bude to nějaké AI, bude nějaká umělá inteligence, která opravdu jako nad jistým jako objemem dat z nějakého počtu domácností, anonymizovaných samozřejmě, tam bude GDPR problém a tak dále, ale jako tam se dají jako úžasné věci potom zjišťovat, jo? Jako prostě navrhovat. Pozbírali ty data a pak se z toho vymyslí dálnice. Dobře, ten systém se pak těm lidem zaplatí sám, že jo? Protože jim upraví ten životní cyklus, aniž by to jako poznali, tak jakoby nějak na komfortu. Běžte běhat, skvělá teplotu, když životní budete. Cyklus domácnosti, ne jejich, že jo? Pro ně se nic nezmění, akorát by ušetřili. A teraz už se dostáváme do fáze, kdy začínáme, a teraz už jako mám potřebu do toho jako něco vkládat, určitě Alex už má asi 1000 myšlenek dalších. No my sbíráme data z těch pár malou barákov, teraz myslím těch hajďackých, a je to miliarda dat různých teplot a tak dále. A vezme, jako nevíme, co s nimi. Tak, jakože aspoň jich sbíráme, to je právě věc. A druhá věc, co si povedala, tak ano, tak jako proč do toho systému nezapojit hodinky a už se s tím hrát. Vlastně ta cloudová platforma umožňuje právě tu následnou integraci různých věcí, které by standardně co nemá šancu v té domácnosti, v tom oldschoolovém home automation systému vůbec jako dát dohromady. Tím, že to vlastně posílám někde
a mám možnost s tím pracovat, tak jako můžem si pomoct. Ta Alexa je krásný příklad, statistiky jsou krásný příklad. Ako náhle bych chtěl statistiky lokálně řešit, no tak to nevyřeším, protože představa, že tam to Raspberry se tam potí a snaží se vůbec čokoliv, nejde. Takže já to pošlem hore a tam se nějaké, a já povím schválně, nejsou to lambdy, nebo teda se na Petra pozerám, protože Petr u nás přednášel o lambdách před dvěma rokmi. A nejsou to lambdy, ale jako tím, že jsme na Azure, tak samozřejmě použijeme zase nějaké alternativy k tomu. A je to jako efektivní. Ano. Hele, ještě mě by zajímala jedna věc, a to je dlouhodobá zpětná kompatibilita. To znamená podpora systému třeba 10 let starých. No, když mám cloudovou službu, koupím si zařízení. Co děláte pro to, aby to zařízení fungovalo i za 15 let? Teď nemyslím po té hardwareové části, protože řekněme, že prostě vydrží, tak zvlášť třeba ta instalační to asi vydrží, ale aby ty vaše služby, jako aby se mi nestalo, že za 15 let prostě, hele, vám už vyplnili tu službu, takže to zařízení už je vlastně poloviční. Nevím, či jsem správně pochopil tu otázku. Já se budem počítat, že tam je Foxtrot, za předpokladu tam může být teoreticky něco jiné. Tak jedna věc je samotný Foxtrot, ten je dostatečně schopný a funkční, a jakoby se celý svět jako otočil, tak přijde někdo a stále ten software tam do toho Foxtrotu dokáže napísat. Takže určitým způsobem stále tam ta zabezpeka je. A tím, že ten software v tom Foxtrotě je relativně jednoduchý, je jako, nic zložité jako není dneska, tak je standardizovaný, to znamená, nepotřebujeme do něho nějak moc zasahovat. Pokud ano, tak máme nějaký způsob, jak dokážeme vzdělaně aktualizovat ten samotný Foxtrot. A ta údržba na tom cloudě, tak tím, že všechny ty baráky mají stejný software, tak je daleko jednodušší a ty služby jako... Vy je všechny aktualizujete na stejnou verzi toho základního software. Ale vďaka tomu, že ten Foxtrot software je strašně easy, tak tam jako nemusíme tu aktualizaci řešit. Samozřejmě, že tato potřeba bude raz s množstvím barákom a jako s tím se třeba jako popasovat a s tím počítáme. No ale zase na druhé straně máme určitou statistiky, budeme používat statistiky, tak zjistíme chybu statistik, zjistíme, že to tam je, alebo budeme chcet robit lepší statistiky, fotovoltaiky, nevím, či máš fotovoltaiku zrovna, no tak se to jako přidá do toho cloudu a mají to všetci. Mě by právě zajímalo ta věc, že vlastně máte nějaký třeba jako ten hardware, což je třeba na tom, jako na tom teku. Pak vlastně teko vydá ten Foxtrot 2.0, takže bude jako už mít víc možností. Vy vlastně už budete prodávat jenom ty nové zařízení, budete to už dělat 5 let, takže vlastně ty staré zařízení už pro vás nejsou důležitý. Tolik, takže vlastně nové funkce už tam dáte, jenom na to nový, protože třeba mají dostatečně výkonu, aby to udělali. Jo? A teď se vlastně stane, že ten, co má to zařízení 5 let, tak už prostě nebudete vydávat nový firmware, protože už tam jako nejde a ani by stejně nemohlo. A pak prostě za po 10 letech vypnete tu cloudovou službu, takže to zařízení pro mě bude jako poloviční. Jako upřímně jak ano, ale která cloudová služba, když se nevypne, tak prostě ten produkt jaký má hodnotu, jo? Když Google zítra prodá Nest a koupil za 3 miliardy dolarů, tak asi jakoby nepošle někam zavřít, jo? Ale kdyby to udělal, tak co se stane? No, ty krabičku jako na nic. No právě, no. Upřímně, jo? Jakoby To tak je. Ale mě by zajímalo, co jako děláte a proto, abyste udrželi tu kompatibilitu klidně 15 let. Nebo proto neděláte nic, protože... Já myslím, že co se dá dělat, je jakoby ten brand agnostic, vendor agnostic přístup. Jakoby, že prostě nejsme jakoby vázáni a čím dál více chceme být méně vázáni na konkrétní jakoby nějaké jako zařízení. Spíš jakoby na ty otevřené standardy a tak dále. To je nějaká cesta určitě k tomu. A potom jako nevím, co jiné to ještě může vyřešit. Jako, já mám třeba doma iPad, jedničku, a tam už si člověk nepustí ani video na YouTube. Jasně. Ale iPad jednička ti nějak radí barák. No právě. Takže mě to jako zajímá, v tom, jako, protože tohle to bude obrovský problém. Jako. Já sleduju na Twitteru, jak jsem to asi říkal někdy, takovou, to asi jmenuje Internet of Shit, a tam jsou fakt úžasný jako případy, kdy ty lidi jako zažijou něco úžasného. Jako. Jasně, je to prostě určitě z pohledu zákazníka je to o důvěře nám jako firmě. Vždycky to tak je a u každého takového produktu to tak je. A čím budeme jako větší, čím se bude víc dařit, tak to jako... asi důvěra v tu značku a v to, že to nezabalíme, bude jako větší. Ale reálně jako by není žádná ochrana na to, jakákoliv firma, když se zabalí. Já chápu, mě spíš zajímalo, jako, co proto děláte, ale já tam třeba jeden příklad z toho Internet of Shit a tam se stalo, že měl přesně cloudový nastavování a oni, ten poskytovatel té služby, prováděl aktualizaci, takže ta cloudová služba, která byla jako přidaná, nefungovala přes 2 hodiny. A někdo byl doma a měl tam zimu a chtěl si přitopit. A chtěl zrovna měnit to nastavení, protože to měl nějakou nízkou teplotu, která se nastavila v té cloudové službě. A on musel doma mrznout, než ten poskytovatel té služby zaktualizoval celý ten systém. Jako viac věcí. Jako, že samozřejmě uvažujeme jednak
sú tam služby, ktoré sú napísané tak, aby dokázali aktualizovať jednotlivé. To, čo si povedal, že bude dvojkový Foxtrot, no aj dvojkový Foxtrot by mal byť kompatibilný s jedničkovým, takže čiste teoreticky ten samý software by tam mal bežať. Samozrejme, možno nevyužiješ maximum, alebo sa napíše nový software. Je to tam prispôsobené, je tam nejaká Tecomat brána, tak bude Tecomat 2 brána, ktorá bude a tak ďalej s tým pracovať. Čo sa týka aktualizácie na cloudu, používam Kubernetes, takže ako čiste teoreticky nemusí dojsť k výpadku, aj vlastne prakticky to je ako tá snaha. A mnoho ďalších vecí. Samozrejme, že väčším počtom barákom pribúdnú nové starosti, ktoré bude treba riešiť. A na druhej strane, on ten cloud dneska je napísaný a on zase ako žere samozrejme nejaké peniaze, ale není to ako tak horibilná suma, aby to nemohlo fungovať čiste teoreticky bez nás. Samozrejme, niekto to bude musieť platiť, niekto to bude musieť prebrať. Ale Domotron plus HID to je dneska koľko? 800 inštalácií? Je to relatívne ako veľký biznisový priestor, ktorý stále bude mať niekto zájem o to. To znamená, že nemyslím si, že vytvárame nejaký technologický dlh do tých barákov, aby tí ľudia mali mať strach z toho, že či to bude alebo nebude aktualizovať. Vždy je tam niekoľko ciest, jak si pomôcť v tom danom stave, keby niečo sa skutočne ako s tým firmám stalo. A možná taká akože malá morálna záruka. My sme zvyklí na to delať proste ty baráky na komplet a řídíme tam všechno, včetne chlazených stropů, rekuperácií, proste topení, marku často a tak dále. Tam si nemůžete jakoby dovolit to, že to jakoby někde selže, to musí být backupované, že jo, několikrát, prostě to tam nejde. Takže my jsme tak zvyklí pracovat. Jasně, že v tom produktovém biznisu jakoby je to o tom dělat to rychleji, udělat to hezčí, nedělat to stokrát zálohované, protože jako prostě nebudeme ovládat trojcestný ventil, prostě nebudeme, takový gadget neexistuje, ani prostě není to potřeba jako míchat jako vodu teď jakoby v gadgetovém světě. Ale jisté věci jako jsou nám vlastní, jako právě to, aby to neselhalo tak při první nějakém zakolísání něčeho. Co se týče té zpětné podpory, chápu to správně, že prostě budete mít někde uvedený seznam podporovaných zařízení, který jste otestovali s tím, že prostě si s ním umíte povídat. A teď se bavíme o tom novém produktě. Ano, no, trošku tomu tam, ano. Ano, ano, to je ta idea. Protože... A tím pádem potom, když vy budete vydávat nový verze, tak vy máte fyzicky ten produkt někde zapojený a testujete ho v rámci upgradeu těch verzí, že ta funkčnost je neporušená. Keď jsme u toho nového produktu, tak to Zigbee 3 je sice standard, ale každé to zariadenie má tak svoje, jako něco jako svoje. Počkám, kdy to dopíská. To asi nepřestane. Jo, tady pískalo 5 minut. Ještě jednou blubu. A právě tím, že se s tím Zigbee... Tak se představte, kluci. Jo, po 2 hodiny. Právě tím, že se trochu trápíme s tím Zigbee, právě, že ono, keď je to standard, tak jsou tam nějaké jako specifika. Tak sme si dali zoznam, aktuálne ten zoznam má nejakých, dajme tomu 15 zariadení a my ideme postupne a tie, ktoré otestujeme. Takže ono v tom Zigbee, tam je určitá sada príkazov, ktoré to zariadenie musí splňovať. Čiže čiste teoreticky, ak bude mať, ja neviem, zásuvku, tak ona pravdepodobne ono v pôde, keby bola od úplne iného výrobcu, mala by splňovať určité sady tých príkazov. To sú USB profily, jo? Ja neviem to posúdiť, tak jak si to povedal, ale ako, znie mi to, že asi áno. Takže my pôjdeme nejakú ako postupku a samozrejme budú pribúdať ďalšie, tie budú ako supporty alebo niečo podobné a tie budeme plne podporovať. Takže áno, seznam kompatibilního hardwareu určite, ten garantujeme, plus jakoby možná budú jakoby s tým funkční další veci, tam už je to spíš o tom, jakoby môžete si koupiť něco levnějšího čínského, co má taky ten protokol, ale jako to už nikdo nemůže garantovat, že ta funkčnost samotného toho zařízení bude. Bude zajímavé potom sledovat, jaké příkazy, jaké chyby chodí z těch systémů do cloudu, protože si tam někdo přesně zapojí nějakou Xiaomi žárovku a to bude mít něco jiné, nevím. Ale Xiaomi taky používá Zigbee? Ano, má. A Xiaomi. Tak to, ale to, a to už se dostáváte na docela hodně nízký jako ceny, to je dobrý docela. Přesně tak. Jakoby. Je ještě druhý takový jakoby všeobecně používaný protokol, to je Z-Wave, který jakoby je více, řekněme, takový jako hračičkářský, že tam jsou jakoby jednotlivé elementy, v tom se tam jakékoliv čidlo koupíte na Z-Wave, jakýkoliv jako element de facto jako smart home. A to je také jakoby více, že si to chcete poskládat a že si tomu chcete jakoby to trošku vytvořit. Takže proto my jsme šli do toho Zigbee, které jakoby preferují právě ty velké brandy, ty velké produkty, které jakoby chtějí dělat standardizovaný produkt, řekněme. Takže potom jsme sáhli jako první, ale nikdo neříká, že se to nebude rozšiřovat právě jako, to je asi nějaká záruka toho, aby to bylo jako dlouhodobě funkční, že to bude mít více těch komunikačních protokolů, které s tím budou kompatibilní a které bude se ten systém pořád rozšiřovat.
Hele, a s tím Zigbee to jako máte nějakou knihovnu pro Linux, kterou používáte, nebo jste si ty ovladače museli napsat sami? No, já tě zklamám, my používáme .NET Core, takže ne pro Linux. Takže... Ale to máte na Linuxu, ne? No, protože tam je tam Docker, že jo. Takže... No jasně, a v tom Dockeru běží Linux, ne? No jasně. prostě tam je ale Linux. Je tam Linux, vo výsledku je tam Linux. Nejsem si úplně jistý, či ti odpovím správně. My používáme, aktuálně používáme čip od Teička, Texas Instruments, a oni mají svoje nějaké drivery, které nejsou úplně jako OK, alebo nejsou špatné, nejsou dobré, je to taky jako, že asi to nebyl ten hlavní produkt, čemu se věnovali při těch dalších tisícech a tisícech. A nad tím máme knihovnu, která už jsme vzali open source, ale jako prepísali jsme si, respektive nebyla úplně funkčná, takže celé jsme to napísali znova. A teď jsme vo fázi, kdy nám, jako tam jsou discovery fázy a recovery fázy a nevím čo všecko, a to bylo celkom jako pain. A dneska už jsme, chvála Bohu, v té fázi, že implementujeme už ty dané zariadení do toho systému. Jo, jako další krok je samozřejmě to postavit. Tak už to video vyjde, nevím, jestli jsme to měli všechno říkat, ale... No, tak to vystrhneš, no. Pojde, Alex, pojde. Alex pově, toto vystrhne. My to samozřejmě vystřihneme. To zvládnem, to zvládnem. Jinak. To, co jsme se dohodli, jsme zatím skoro neříkali, jenom umělou inteligenci. Ne? Že jste zvolili ten .NET Core, no to má, kvůli tomu, že jste měli lidi. To je strašně dlhý příběh a vlastně já jsem u Home Automation od 2006. roku, keď jsem začínal vo firme, v tom čase to bylo Pozitro, to bylo následné Heidi, a tam se programovalo v C#, takže tak nějak jako to prostě první bylo. No. Verze Heidi byla tak, že jsi měl normálně přinainstalovat počítač z Windows, do kterého byly prostě dotneti jako apka. A ta byla přes nějaký jako vlastní hardware dělal i Heidi. No, to byla šílená, samozřejmě. Úplně šílená cesta. A takže jsi prostě počítač Windowsama, no. Na druhé straně, jakože samozřejmě. Tohle všechno jsme si taky koupili, ne? Gratuluji k historii. To bylo vycházelo z nějakého stavu, protože... Já to vím, jako to, ty cesty jsou vždycky jako... Zase v 2006. roku byl Crestron a iMixo a teraz tu byly nějaká parta lidí, kteří si povedala, a za to teda jako klobuk dole, že vůbec do toho v tom čase šli, protože to bylo jako v tom čase ani Foxtrot, myslím, že možno bylo nějakých prvních verziách, nebo vůbec na 27. Oni měli ty předchozí verze Foxtrotu, to byly ty veliký průmyslový jako ještě. TC700, ale předtím ještě něco bylo, nějaký Regu, něco, ale myslím, že Foxtrot oficiálně 27, nejsem si jistý. Takže v tom čase jako přišli, oni začali dokonce 24, 25 začali s tímto a přišli blázni a povedali, my to zrobíme jako nový svět. De facto takých tu už bylo víc. No ale jako z logiky věcí to byli softwaristi, tak si povedali, zrobíme to fakt na tom pecku. Ono se to různě menilo, protože on ten hardware mal být nějaký, a nebo. Další ruka upadla. Mal být nějaký hardware, mal nějaké podmínky, a nebylo to ono, ten vývoj se naťahoval, tak se zvolila cesta, že se to prostě napíše celé jako do. Na druhé straně mal to úžasné funkce, a dneska je X baráků, který mají neskutečně technologický dlh. A to bylo prostě, tak se to vymyslelo a tak to bylo. A tam vlastně vznikl ten C#, a my jsme vlastně jako v 2013 se odtrhli a vytvorili jsme si firmu jako na vývoj softwaru. Sice jsme si mysleli, že budeme robiť automatizaci od začátku, a tak jsme si dali 5 roku pauzu, alebo já nevím, 4,5 roka pauzu. A potom jsme se dostali na Heidi 2, která je samozřejmě už písaná úplně jináč a tak dalej. Všetké to know-how jsme tam jako do toho vložili, i ty zkušenosti. No a Heidi se predalo, takže tak nějak jako tam vznikl ten C#. No. Každý samozřejmě se chytá za hlavu C# v takovéto oblasti, ale vďaka Dockeru a dalším věcem to už je. Hlavně v té době ještě ten Linux nebyl tolik, že to Raspberry neexistovalo. Ne vůbec. Jako, no, to je, keď si vzpomenem všetky ty kroky, kterými my jsme procházeli, tam byl nějaký člověk, který to celé vymýšlel, což teda jako v své podstatě úžasné věci, nás to hrozně bavilo. To bylo jako, když jsme rozblikali tu žárovku, to nebylo jako dneska bliká žárovka. Dneska je to hardware, prostě toho máš milion. No. Tu si stáhnem OpenHAV a všechno to všechno. To spojené, tyjo. No, prostě byla skupina lidí, kteří programovali a vlastně vytvárali ten hardware a do toho písali v C-čku software. Tam jsme mali kolegu, který tam jej pajkoval, zároveň do toho písal v C-čku software. A my jsme nad tím postavili tu jako centrálu. No a my jsme měli hroznou radost, že to funguje vůbec za prvé baráky. Na druhé straně ty majitele byli úplně hrdí na to, protože já jsem tam přišel s notebookem. To byl ještě ten notebook, který mal asi 5 kil. To neboli. Jsem to tam otvoril, tak jsem tam ten blilo do toho logu a ten majitel tam stál, no super, a vůbec netušil, čo. Jako malo to svoju jako čaro. Takže tam někde začínala ta cesta, no. Já když si pamatuju v té době vlastně, když byly mini počítače, tak to byla prostě taková kráva, jako. No jasně. Hrozně to žralo prostě. Jako dneska vlastně ten hardware, ta monitorizace šla strašně daleko. Teď je to tak prostě... To je právě ta cesta toho,
kam se my jako využíváme nějakou jako základní hardware, ale to funkce jde hore. Ta funkce, tam to napíše daleko je krajší, jednodušší, máš tam možnosti, databázu, že jo. Jako, samozřejmě mnoho možností hacknout to a bezpečnostní. No, jako samozřejmě ano, ale na druhé straně, tak Foxtrot, ta jednotková rada, nemá, komunikuje len nezabezpečené. Jako má hlavně HTTP, že? Jako, že události HTTP, AppsNet je UDP, to učítaš. To je ten důvod, protože jsme tam dali to Raspberry, alebo nazýváme to Raspberry, ale proto jsme tam dali prostě nějaký člen, který to otočí do internetu. Není pevná IPina, není potřeba pevné IPiny a komunikuje to plně zabezpečené do cloudu, který je celý jako zabezpečený. Takže to jsme si jako vyřešili po svoju, ale myslím si, že návrat do obyčejného Foxtrotu je jednodušší. Jako do toho cloudu. No ten jejich HTTP server je jako, třeba mu udělat jako nedostupnost služby je strašně triviální, protože on umí obsluhovat jenom jeden request. Takže já když tam pošlu, slow lory se to jmenuje, to znamená pošlu request a pošlu ten první řádek get a další hlavičku nebo tu, tak v tu chvíli jsem zablokoval celý Fox. No ale představ si, že píšeš HTTP server do mašinky, která má kolko má. Já vím, já to jako chápu, kilo, jak, se to, jako, jak se stalo. Že jako prvně... Oni mají i vlastní TCP IP stack, jako, ne, jako, chápu, jako... proč to mají, to jako je logický, ale... A je to jako hustý. Mi přijde úplně neuvěřitelné, že to tam dostali. Mě by to ani nenapadlo to tam dostat, jo. Ale, no tak mě by to napadlo, protože to je potřeba, ale jako... Ale díky tomu, že to tam dostali, tak zase chlapi z Domotrnu přišli a zrobili produkt na tom, který... A možno ani samotný to jako nepočítalo, že to vůbec jako realizovatelné je. Kolik vás je softwarářů? Nás je 35 teraz aktuálně v rámci jako Questu. A vy všechno děláte v... Vy všichni děláte na Heidi. Ne. To by jsme nezaplatili. Ne, jako investice byla velká, ale... To ne. Dokonce většina firmy ani neprogramuje v C#. Většina firmy robí v AWSku, Node a React. A Lambda. Já jsem furt měl pro to pocit, že děláte AWS, když jste byl na nějaký vaší přednášce, kde jste měli o AWS. Tak jako a ty si vlastně přednášel nás o Lambdách a my jsme spustili potom následné přednášky o Lambdách zrovna na plzeňském barcampe. Já jsem tam byl. Zrovna Lambda, že? Takže my jsme vlastně jako tím, že jsme se odčlenili od Heidi a začali robit, tak jsme mali C#, ale to velmi rychle prešlo cez PHP rovno do Node a skončili jsme, takže dneska aktuálně. Takže my jsme primárně, je to firma, která robí, nechci povedat zákazkový software, to ne, protože agenturně my pracujeme normálně agilně v Scrumu, my tomu hovoríme Team as a Service, což je něco jako Team Lease. No a toto je ta druhá část a ta robí, já hovorím tomu automatizace, ale automatizace není úplně to správné slovo, protože to jsou primárně jako cloudy a dole máme ten hardware, to nás tak nějak baví furt s něčím. Hejba, no. A kolik je lidí v Domotronu? V Domotronu 25 a Heidi je skoro 20 dalších. Takže to je 45 plus vlastně od nich tým něco? No náš tým aktuálně teraz na tom pracuje. My máme taky plavající testing, takže nevím, nechcem počítat úplně všetkých, to by jsme zbytočně. A těch 8-9 lidí, co tam teraz okolo toho motá. To už je dobrá darda lidí, ty jo. To je dobrá darda. No ale jako to vlastně jako bylo... To se při výplatách prohnete. To hlavně se musí něco dokázat. Alex má svoje výplaty, já mám svoje výplaty. No jasně, no, tak všechno, že se, je to v nákladech, když se platí ten vývoj. No. Ale prostě ta strašná výhoda toho je, že to je prostě tým 8 až 10 lidí, kteří dělají prostě nějaký produkt home automation už nějakou dobu. Prostě kde by my jsme mohli pomýšlet na termíny v řádu měsíců, kdyby tohle jako nebylo, proto to bylo jako... Je to velké aktivum, samozřejmě. No. A zase pro nás bylo velké plus, protože my jsme chceli zachovat, alebo vývoj Heidi jako takého, a tak mal svůj smysl. A my jsme to chceli zachovat a takému něčemu potřebujeme prostě silného partnera. To znamená, že ona ta kupa, a Domotron kupuje Heidi, pro nás bylo určitým způsobem jako vykupeně, protože že na takéto něče jako to není jako produkt, který se vyvíjí, takže si po večeru něco a tak dále, ale jako plnohodnotný vývoj. No a tohle prostě chce silného partnera, a takže... Teď budu možná říkat to klišé, ale to je strašně důležité. Když chcete dělat prostě nejlepší smart home produkt na světě, to nemůžete dělat ani pro ten lokální trh, ani s těma lokálníma penězma. To prostě není možné. Nezaplatíte nejlepší produkty, jak i nejlepší vývojáře, prostě. Ještě aby to stihli rychle, to nejde. Prostě to musí být prostě jako... Lejt prachy rychlejc než konkurence. A přesně, taky. Ale ještě jakoby neled je do černé díry, jo? Takže prostě ta unikátní, jak říká Martin, konstelace hvězd prostě je tady jednou za, možná za život, za mě, tak říkám, takže že prostě máme tam a už padly ty hvězdy. Už budeme se skončit, protože ten hluk je tady hrozný, já nevím, jak moc to bude slyšet na těch mikrofonech, ale většinou to budou docela dobře. Já vám děkuju, že jste přišli, že jste nám, nebo že jsme mohli přijít za váma teda tady v tomhle případě, že jste nám vlastně pověděli, co děláte. A ještě já nevím, jestli hledáte nějaký lidi, tak jaký typ, ty si něco? Tak hledáme, no, všichni hledáme lidi. Že jo, takže C#, Azure. Hele, JavaScript a C#.
Azure a AWS. No je pravda, že dneska je vlastně jedno, v čím je ten backend, stejně je to tak. V Reactu. Jako, aby som tě možno potěšil, tak ten hajďacký backend je sice jako využívá Azure, ale je to v Node, některé služby jsou v Node, některé jsou v C#, takže... Všem jiným, je to tak. Tak hele, díky, držím vám palce, ať vám to dobře dopadne. Díky. Díky, ahoj.